při založení univerzity bylo údělem jednotlivých fakult brát za svá sídla budovy, které byly k dispozici. Příliš vybírat si tak nemohli. Přírodovědecká fakulta, ta třeba dostala budovu po chudobinci, no a filozofická po sirotčinci. Jak velký krok, nebo jak velkým krok udělala filozofická fakulta od té doby, to už mi řekne její děkan Milan Pol, který je teď se mnou ve vysílání. Pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne. Ono to s tím sirotčincem nebylo úplně tak jednoduché. Ono, tak to na první, když to slyšíme, je to poměrně zvláštní, ale možným paradoxem je to, že filozofická fakulta sice byla jednou ze čtyř, ale to místo na ní vůbec nezbylo. Jak to tady bylo? No, samozřejmě začátky nebyly lehké. Z dnešního hlediska jsme velmi rádi, že jsme byli zakládající fakultou jednou ze čtyř v tom roce 19. Ale de facto první v podstatě dva roky ty podmínky byly takové, že jsme nemohli vyučovat. Čili s výukou se začalo na filozofické fakultě až o dva roky později na podzim v roce 21. A ty důvody byly právě materiální a taky trochu personální, protože ty věci se musely dát dohromady a chvíli to trvalo, než jsme jaksi sestavili, nebo naši předchůdci sestavili ten učitelský sbor a jak si dali se dohromady podmínky, které by té výuce slušely. Když přeskočíme do současnosti, tak dnes je vaše fakulta tou největší filozofickou fakultou v republice. Jak velké zázemí teď má? No tak samozřejmě my jsme poměrně početnou fakultou, pokud jde o počet studentů. Momentálně jsme na něco více jak 6 000. Před nemnoha lety ještě u nás studovalo 1 010. Ale taky je pravda, že například před lety 20, 25 to byly podstatně nižší počty, takže ty podmínky se měnily. No a s tím souvisí i to materiální zázemí. My máme teď dobře vybavený ten historický kampus na fakultě na ulici Arne Nováka v tom areálu Grohova Gorkého. Areál, který se dával jaksi stavebně, rekonstruoval asi 8-10 let. A vedle toho máme budovy na ulici Gorkého a na Joštově a na Janáčkově náměstí a na dalších místech. Čili těch budov je podstatně více, protože ten provoz je rozsáhlý, oborů je mnoho a obory jsou velmi různé často, takže mají různé potřeby i z tohoto hlediska. Klidně zmiňte i některé té obory, pokud se teď na nás třeba dívají potenciální uchazeči u studia. Ano, ano, vážení a milí potenciální uchazeči, my nabízíme 4 skupiny oborů. Jsou to obory filologické, kde ta šíře je velmi velká od bohemistiky a slavistiky přes ty tradiční anglistiku, germanistiku, až po takové obory, jako je třeba katalánština, vietnamština, čínská studia a podobně, japonská studia. Pak máme skupinu oborů historických, to je historie, archeologie, pomocné vědy historické a etnologie a některé další. A to jsou také velice zajímavé obory. Pak je tam skupina oborů, kterým říkáme obory o člověku nebo nauky o člověku. To je filozofie, pedagogika, psychologie, religionistika. A k tomu se ještě přimyká další, nebo vedle toho stojí další skupina, a to je poslední, čtvrtá. A to jsou obory uměnovědné. Muzikologie, divadelní věda, dějiny umění, filmová věda a některé další. Jo? Čili ta nabídka je opravdu pestrá a řekl bych, že vybere si mnoho a mnoho různých zájemců. Nejen absolventi filozofické fakulty, ale také absolventi fakulty sociálních studií se poměrně často potýkají s komentáři, že, když budu citovat, tyto obory nemají žádné přínosné uplatnění, studenti jsou na nich jen proto, aby měli titul. Jakou odpověď máte pro tyto názory? Tak to je takový prvoplánový pohled. Samozřejmě my nepřipravujeme člověka ke stroji, my připravujeme nebo snažíme se připravit člověka, který bude mít slušný rozhled, slušný humanitní základ, slušný společenskovědní základ, který se vyzná sám v sobě, řekl bych v dostatečně velké míře, a který také se bude schopný a ochotný dál učit. Což znamená, že až vstoupí na trh práce, tak z některých skutečně budou historikové, z některých budou filologové nebo učitelé, třeba té historie nebo něčeho takového, ale mnoho dalších lidí si najde
dalším jaksi postupováním velice dobré místo napříč trhem práce. A to máme osvědčeno. Víme o našich absolventech, kteří jsou úspěšní prakticky v každém sektoru pracovního trhu. Čili z tohoto hlediska bych se nebál a ještě bych snad doplnil, že společnost pochopitelně potřebuje lidi technicky zdatné například, ale potřebuje hlavně takový ten humanitní základ pro společnost jako takovou a pro každého z nás. A to ta naše fakulta, myslím, se snaží plnit a je to role velice důležitá. Na první pohled neviditelná, jak plyne konec konců z těch výroků, které jste na začátek té otázky zmínila. Řekněme tedy, jak důležité je právě, aby tady i tyto obory stály v té opozici vůči těm technickým oborům. Můžeme je srovnávat? No, my v žádném případě nechceme stát v opozici vůči těmto oborům, ať už technickým nebo přírodovědným. To by podle mého soudu nedělalo dobrotu ani pro jednu skupinu oborů a pro společnost jako celek už vůbec ne. Čili my se snažíme, aby jedna skupina chápala druhou, a ještě vedle toho nebo k tomu se snažíme propojovat, hledat mosty, hledat synergie, hledat společné plochy, hledat takovéto posílené poznání věcí, které obvykle nastává tehdy, když zapojíte do hry jak ten humanitní nebo společenskovědní pohled, tak tu perspektivu přírodovědnou či technickou. Z toho vznikají nejcennější věci. Můžete zmínit konkrétně někoho, nějakého absolventa, kdo takto významně přispěl v společnosti? No, já bych velice nerad tady jmenoval jednoho absolventa, protože my máme desítky tisíc absolventů a mnoho z nich se uplatnilo velice, jaksi užitečně bych řekl, a užitečné je špatné slovo, velice dobře pro ně i pro společnost. Ale když mluvíme o absolventech, tak bych přece snad jednoho zmínil tak jaksi symbolicky, možná i proto, že dnes na Dní absolventů dopoledne na fakultě jsme jej vzpomínali takovou storytellingovou metodou. Je to bývalý děkan a posléze dvojnásobný rektor Masarykovy univerzity ještě v předválečné době Arne Novák. Konec konců fakulta nebo ten její hlavní stan sídlí na ulici Arne Nováka, což samo o sobě už hledat se vypovídá. To byl člověk, který se sice pohyboval zejména v té humanitní linii, ale velice komplexně a řekl bych, že měl silné přesahy morální, občanské a další, kde nemůžeme pochybovat o síle jeho osobnosti a jeho vkladu do společnosti. Jaká je úspěšnost na vaší fakultě? Věděl byste ta čísla? Aspoň úspěšnost, odhadem. Teď myslíte? Ti lidé, nebo ti studenti, kteří se přihlásí do studia, tak kolik z nich skutečně ten titul získá? Jo. No, teď úplně to číslo přesně po ruce nemám, ale řekl bych, že se to dá rozložit na přemýšlím dvě části. Máme relativně vysokou neúspěšnost na vstupu do studia, v prvním roce zejména, někdy i ve druhém, ale spíše v tom prvním, což je ovšem způsobeno nejenom vnitřními důvody, ale i faktory vnějšími. Část našich těch, co se zapíší, ani bych jim neříkal studenti, si nás pletou s daňovým úřadem, který poskytuje slevu, čili se jenom zapíšou a nějakou dobu se tam jaksi nevyskytují, načež jim to vyprší a končí. A nebo jsme pro ně fakultou možná ne první volby a je to pro ně jakési meziobdobí, kdy čekají na tu šanci, o kterou usilovali v počátcích. Čili ten drop-out rate, jak tomu říká odborná literatura anglicky psaná, ten je relativně vysoký v tom počátku. Pak už je to výrazně lepší, ale nechci říct, že s tímto fenoménem bychom se i nadále neměli snažit něco dělat a snižovat jej. To si myslím, že je zcela jistě ano. Jak právě zajistit to, aby se hlásili pouze ti studenti, kteří mají skutečně o ty obory zájem? To je v té situaci, kdy přijímáme nebo zacházíme s velkou skupinou zájemců o studium, velice náročné. Tam, kde se opírají obory pouze o písemné testy, je to téměř nemožné, myslím si.
tam, kde znovu se vracejí k těm zkouškám v kombinaci písemné a ústní formy, tam mají jistou šanci, ale řekl bych, že i v těchto případech je to poměrně obtížné. Sázíme často na intuici, sázíme na náš odborný jaksi dojem. Musíme se opírat o výsledky, které student získá u přijímacího řízení. Ty jsou primární samozřejmě. Je to někdy složité. Ještě jednu otázku na závěr. Vy z pozice děkana máte hlavní slovo na tom, jakým směrem se bude fakulta ubírat. Jaké máte teď konkrétní přání nebo možná vize a cíle, které byste chtěli naplnit? Tak můj volební program, s kterým jsem šel do prvních voleb a který jsme vlastně v takové té inovované verzi podali i před rokem a půl, kdy jsem kandidoval po druhé, se nazývá kvalitní vzdělávání a špičkový výzkum na sebevědomé fakultě. A to jsou vlastně tři priority, tři směry, kterým se snažíme věnovat. A to je možná i odpověď na vaši otázku. Děkan Filozofické fakulty Milan Pol byl hostem našeho vysílání. Já vám za to děkuji. A také děkuji za pozvání.